Ač je zvyklý spíš na roli falešné devítky, většinu dvojutkání proti Realu odehrál Gabriel Jesus na levém křídle. Cílem bylo znemožnit rozehrávku přes krajního obránce a dostat následně stopera pod tlak. Díky své rychlosti tuhle dlouhodobou slabinu španělského mistra dokázal Brazilec dokonale využít. Místo toho, aby se pravý bek věnoval ofenzivě, musel tak být vzadu a hlídat náběhy za obranu. Ani tahle péče ovšem nebyla díky skvělému timingu 100%. U kouče Guardioli jakoby bylo jedno, kde jsou hráči ofenzivní trojky napsaní v zápisu. Velmi flexibilně se dokáží měnit na křídlech mezi stopery i pod hrotem, kde především Jesus umí nabrat rychlost pro pohotovou přímočarou kombinaci často z jednoho doteku čelem k brance. Rychlost je obecně jeho velkou předností, stejně tak jako schopnost univerzálního zakončení. Ze 6 gólů v této sezóně Ligy mistrů dal 2 levou, 2 pravačkou a 2x se prosadil hlavou. Svoji dynamiku uplatňuje i na hrotu mezi stopery. Díky ní je schopen dostat se na pár metrech před svého strážce a naběhnout si do mezery mezi obranou a golmanem. Výška 175 cm z ní na první pohled nečiní obzvlášť velkou vzdušnou hrozbu. Když k tomu ale přidáte energický výskok, může se narodit i parádní gol hlavou. Gabriel Jesus se stává stělesněním Guardiolova snu o univerzálním vojákovi v první.